je Spiderman. To je ten Spiderman, ne kurva, nebo čo to je? Back to bre. A jaká delegace? To jsou nějaký ty, STB. Věc tam. Obama, to je Obama. Počkej, já chci vidět Obamu. No, počkej. Vystup. Už nám prknu, je to v píči. Slovenský bazén, jdeme do bazénu, kde se skladit. Ale já se můžu jít do bazénu. Bando, Ondro, se bude mít do toho bazénu někdy.